Tak, 21:47 a my se můžeme teda vrhnout na poslední boxík. A ten se asi těším nejvíc. To je SPX 2014-15. Letos je to asi produkt pro mě teda s nejhezčíma řadovkama. Tak jdeme na to. Takže je tam 12 balíčků po 4 kartách a jeden bonusový pack. Tady je ten bonus pack. A nakonec se necháme ten bonus teda. Tak jdem na to. Tak hned první karta. Krásná pro Buffalo. Dominik Hašek. Nádherný řadovky. Speaks Rookies. Scott Mayfield. New York Islanders. Kíčko. Karton. Jiří Udler. Calgary Flames. Florida. Montreal. Anaheim. Tady první lepší hit. Rukíčko. Sam Reinhardt pro Buffalo Sabres. To jersey auto. Limitace 249. Krásná karta pro Buffalo. Calgary a Washington. St. Louis Blues. Tady Claude Giroux. No a SPX Retro. E-cut. Tady to je ta obyčejná verze. Pak jsou ještě zlatý. Tohle to je bez limitu. Kartonek. Pittsburgh. Chicago. Ottawa, Carolina, SPX Rookies, Kevin Čučmen, vůbec nevím, nevím, jak se to čte pro New York Islanders, SPX Rookie, kartonek, St. Louis Blues, TJ Oshie. Tak, Arizona, Vancouver. A tady Rookies. Seth Griffith, limitace 399. Jersey auto pro Boston. Boston Bruins. Krásná karta. Los Angeles, Arizona.
Malkin, Pittsburgh. Tady SPX Retro zase. Roberto Longo. Taky to základní verze. Krásná karta, kartonek. Colorado. Dallas. New York Islanders, Toronto, tady to teda ta Retro SPX D-Cut, a je to ta zlatá, takže si myslím, jo, je to limit 50. Horvat, P.O. Horvat, snad tak se to čte, pro Vancouver Canucks. Tak, kartonek. Pittsburgh Penguins. Colorado, Vancouver. Tady pro Boston Seth Griffith, SPX Retro. Co je dosti lehká kartonek. Devils. San Jose, Los Angeles, Marian Gáborík. Tady další teda, SPX Retro D-Cut. Jonathan Hughes, Chicago. Kartonek, Florida. Tampa, New York Islanders, SPX Rookies, Shane, Gostibehir, nevím, jména mi dělají problém. Pro Philadelphia, kartonek, Philadelphia. Dallas, SPX Rookies, Jordan Binnington, St. Louis Blues, kartonek, Arizona. Sáchové. Poslední tam je. Jsou tam 4 hity. Garantovaný. Měl být, jo, něco tam bude. Tak, Toronto. Montreal. Tady Winnipeg Jets. Flashback Fabrics. Dale. Hoverčuk. SPX Flashback Fabrics. To Winnipeg Jets. New York Rangers. Anaheim. Tak, a tady ještě ten poslední teda bonus pack. Měla by teda... A je to zrovna ta podpisovka, ta lepší, byly tam ty klasický zelený. Finite Rookies auto. A je to Damon Severson pro New Jersey Devils. Limitace 125. Tak, to bylo teda všechno. Karty si teda ještě jednou projedem. Damon Severson, New Jersey Devils, limitace 125. Podpisovka, Winnipeg Jets, Flashback Fabrics, Dale, Haverčuk, SPX Rookies, Jordan Binnington, a je SPX Rookies, Shane,
Gostibihír, snad tak, ve Philadelphii. Tak tady Jonathan Hughes pro Chicago. Pro Boston Seth Griffith. Pro Vancouver Horvat, limitace 50, goldovka. Longo, to Panthers. Tady pro Boston limitace 399, Seth Griffith, rookies, auto. Parádní karta. Speak, rookies, Kevin. Čučmen, vůbec nevím, ale to jméno je hrozný. New York Islanders. Claude Giroux, Philadelphia Flyers. Tady rookies, auto. Sam Reinhardt. Pro Buffalo Sabres, limitace 249. Nevím teda, jaký je v nich rozdíl. Jedna je 399, jedna 249. Aspix Rookies, Scott Mayfield. New York Islanders. Tak, to je všechno. Obsah si myslím, že je docela dobrý. Já to budu teda uploadnout. A hned jak to tam bude, tak to zvedím na té stránce. Myslím, že teď jsme byli někde v 60% to bylo toho prvního boxíku, pak tam nečoknu druhý a následně tenhle ten třetí. Tak jo, tak díky, že jste se zúčastnili a doufám, že se zúčastníte i příště. To rozebírání bude lepší než teď. Mějte se, čus.